Brandýský zámek se stal ve středu 11. října dějištěm volby Miss středověké krásy, Miss Gordana. Akci uspořádalo soukromé nakladatelství, které v současné době vydává knihu se stejnojmenným názvem. Ta postava, která se jmenuje úplně stejně, Gordana, mě inspirovala k tomu, že by se mohlo uspořádat něco jako Miss středověké krásy. A proč Miss středověké krásy a proč zrovna teď, tak je konec tisíciletí a to je doba, kde se lidé většinou obracejí do minulosti a hledají stopy toho minulého v tom současném a ta místa, kde se historie opakuje a tak. Takže tohle to jsme chtěli vyjádřit také touhle volbou. A zároveň tady vlastně říct nebo ukázat postavu, která přestože žila ve středověku, tak byla na svou dobu velice moderní. Na Miss středověké krásy bylo nominováno celkem 10 dívek, z nichž nejmladší z nich bylo teprve 16 let. Ty v průběhu večera absolvovaly nejrůznější úkoly, jejichž splnění bedlivě sledovala skupina porotců, složená z umělců, podnikatelů i politiků. Dívky tedy musely ku příkladu absolvovat dramatický přednes úryvků z knihy Gordana, dále promenádu v plavkách a každá z nich si také připravila vlastní vystoupení, které divákům předvedla. Atmosféru večera doplňoval moderátor Ray Koranteng, ale také nezbytné módní přehlídky, hudební vystoupení, šermířská exibice a také umění mistra světa, iluzionisty, kouzelníka a mága Pavla Kožíška. Vyvrcholením večera na Brandýském zámku byl verdikt poroty, který za Miss středověké krásy označil Pavlínu Ambrožovou z Olomouce. Takže vítězkou podle nás Rady moudrých se stala dívka s číslem 9, Pavlína Ambrožová. Pavlína Ambrožová! Je to krásný pocit, protože tahle Miss se mi strašně líbila tím, že nebyla jenom o dívčí kráse, ale že hodně se vybíralo podle povahy a podle typu člověka. A myslím si, že tohle výhrad je pro mě to nejkrásnější, co mě mohlo v životě potkat. Čekala jste to? Ne, tohle jsem opravdu nečekala, ne. Jaké má prvotní pocity otec vítězky Miss Gordana 2000? No, vzhledem k tomu, že jsem si strašně nepřál, aby jsem kaj jela, hrozně jsem od toho zarazoval, ale vzhledem k tomu, že je strašlivě paličatá, prosadila si to, to jsou strašlivě šťastné, ale strašlivě, protože konečně jí to vyšlo. Vždycky skončila druhá, třetí a tohle je teda první soutěž, kterou jako opravdu vyhrála, tak jsem strašně rád. Budou oslavy? No tak doufám, že budou. Kromě Miss středověké krásy byla zvolena Miss sympatie. Stala se jí 24-letá letuška, také z Moravy, Ivana Šetelíková. Taky určitě si s tím každý, protože má první úspěchy, tak nějak mu to dodá takovou sílu a říká si, asi jsem dobrý, ale pak nějak, když je v takovým tom modelingovém světě, nechci říct, že jsem v něm tak moc, ale když v něm je a vidí, jaká je strašná konkurence, kolik je fakt krásných, dokonalých holek, tak jak si ten člověk spadne a řekne si, musím se držet, musím být normální, všechno dělat rozumem a ne někde dělat ze sebe hvězdu, protože i ten kolektiv, když se třeba dělají přehlídky, tak když ta holka nebo i kluk ze sebe budou dělat prostě, že jsou nejlepší, tak v tom modelingu potom se o nich začne vykládat, protože přece jenom Česká republika je malá, takže se tak nějak v tom modelingu hodně lidí znají, tak je lepší být skromnější, být vděčný za každou práci, kterou dostane a držet se při zemi, určitě. Akce na Brandýském zámku byla úspěšná. Diváci obdivovali krásu dívek a ocenili i pestrý program. Samotné dívky pak absolvovaly celou akci bez újmy a ty méně úspěšné nezáviděly vítězkám. Dokázali by však účastnice soutěže žít ve středověku. Chtěla byste žít ve středověku? Žít asi ne, ale určitě by se tam ráda podívala, kdyby to šlo nějakým způsobem. Ale myslím si, že teď je taky krásná doba a žije se mi v ní velice hezky. No, tak na to vám nemůžu odpovědět, ale určitě bych to chtěla po nějaký čas zkusit. Ale určitě. Ale ne na moc dlouho. Ne, to ne. No, ta těžká. To jsem vás možná někdy jo. A z jakého důvodu? No, jak už jsem říkala v té svojí otázce, že právě tam muži se mi zdálo, že se chovali galantně k ženám než dnes. Tak bylo by to určitě zajímavý, ale myslím, že asi ne, protože tam ta doba přece byla jiná a jsem zvyklá tady na tu. Myslíte, že současná doba je prostě lepší, než byla tam minulá? To je tak na stejnu vlastně, v něčem je lepší a v něčem je zase horší, se vždycky doplňuje něčím. Určitě ne. Proč? Protože by mě asi tam vadil ten život v té špíně. To by mě asi vadilo úplně nejvíc, když vidím v těch filmech tu dobu a tak.
Nechtěla. Proč? Asi ne. Ubližovali ženským. Byli na ně zlí ve středověku. Každou vaší knihu, kterou vydáváte, provází tak velkolepá reklama a taková zajímavá akce? No, bylo by to krásné, kdyby to bylo možné, ale spíše je to výjimečná záležitost. Na jednu knihu se něco podobného udělat nedá. Chtěl byste žít ve středověku? Rozhodně ne, středověk musel strašlivým způsobem smrdět.